První vlajka. Bílá s červenou hvězdou hrotem dolů. První fotografie. První dres. Bílo-červený, kterému byla do bílé plochy přidána hvězda, červená jako barva srdce, které vkládáme do svých zápasů. S hvězdou ve znaku se Slavia narodila a vyrostla v jeden z nejrespektovanějších klubů starého kontinentu. S hvězdou na prsou válcovali její hráči soupeře a šířili slávu červeno-bílých barev. Hvězda se stala symbolem, který znala celá fotbalová Evropa. Slavia je hrdá, nezlomná, jedinečná. Zrozena před 130 lety září dnes hvězda jasněji než kdy dřív, jako znak věčné slávie.